vítám u dnešního videa a koukejte, koho tady s tebou mám, moji mamku. A dneska máme pro vás naše objevy. A ne produkty, teda, které sednou jak mě, tak i mamce. Máme obě dvě doma. A myslím si, že to bude takový jako hezký důkaz toho, že ty produkty za prvý opravdu fungují. A za druhý přece jenom fungují i v jiných věkových kategoriích. Jasně. Tak začneme, počkej, já jdem tuhle ruku tamhle. Počkej, takhle, tak 3, 2, 1. A nemám juzuru nohama? Nemáš. Jo, ono je to tam. No, ono je to tam. Představuje. No nejkytky prostě. Máma má teda všechny. No je pravda, že jsem říkala, že jako je vidět, že ji používám. Pěkně vymletá. No ty si říkáš, že nejvíc tě baví dvojka, pak trojka jo. A pak teprve... Ta jednička, protože bych řekla, že na mě, já mám radši studenější barvy a ta jednička je taková jakoby hodně teplá, no. Takže vlastně a dvojka tím, že byla v podstatě, tu se měla jako první, tak je taková nejmilovanější. No. Ale trojka je jako těžce šlape na paty, bych řekla. No, myslím si, že my obě dvě se libujeme v takových těch jako růžových tonech, ale jako je přesně tamhle stanejky tři. Já teda jako občas se zase taky vracím nostalgicky k té jedničce, ale záleží asi kdy, jak na co mám náladu. Každopádně prostě dohromady vlastníme pět naked paletek a myslím si, že to docela něco znamená. Vidíš, takhle jsem o tom vůbec nepřemýšlela. No, mě to napadlo až teď a trošku jsem si říkala, že to není super normální. To jsem se trošku až podívala. No. Další teda produkt jsou Bobbi Brown stíny. Nemáme teda každá stejný odstín. Ale vidíte, že já už taky mám vymletou. Já mám teda odstín charcoal, což je teda krásná černá. A já mám heather. Je něco jako fialovější tease. Tak. No v podstatě to taup, to lehce do fialova bych řekla. To jsem dělala. Kupovala jsem ji, dostala jsem ji od tebe k Vánocům, no. A já nejdřív jsem k ní měla takový zvláštní vztah. To jsem byla trošku jako dočera, že jsi si ji jako nepoužívala za začátku. Ale protože jsem si říkala, jestli na mě není moc fialová, ale pak jsem si ji vlastně hrozně zamilovala a opravdu jako ji mám moc ráda. Jo, takže máš v ní už nějakou dílku. Jo, takže si myslím si, že jsi to jako odhadla dobře. Ale jinak tohle co teda jako musím říct, že černý stín moje oblíbená. A tohle je moc hezká. Když jsem u vás a ty tam necháš a jsi někde pryč, tak ti kradu. A nechávám ji tam často? Já myslím, že moc ne. Moc ne. Hlavně dřív. Tohle je, myslím si, že jeden z nejdýl vlastněných produktů. Pro nás obě dvě. Jeden z takových těch prvních dražších produktů. A navíc si myslím, že jsme si ho koupili úplně ve stejnou dobu. No. Bude už to podle mě tak 3 roky možná. Člověče, to se bojím, že snad i díl. Ale furt tam je. Hodně dlouho. A to je? Dallas od Benefitu. Ale jako furt tam je. Ani nejsem na dně. Ne. Já tam mám sotva vidět jako malinký dělíček. Já tam mám, já teda asi používám myslím víc. No ty používáš víc. Já mám pocit, že ten je nekonečný. Jo. Si myslím, že kdybychom měli my v obě dvě jeden a používali bychom ho dohromady, tak stejně bychom jakoby nebyly na dně. Na té pánvice. Na té pánvice. Je fakt, že teda jako, jak jsme už zkoumali, takže je potřeba podotknout, že je to původní větší balení, že teď to balení už je jako menší, nemá těch 12 gramů. Ale Dallas řekla bych, že nejversatelnější tvářenka od Benefitu. Já ji teda používám opravdu i jako konturu. No, já taky. Máme obě dvě dneska, pokud ty jo. Taky. Jo. Já si ji užívám teda hlavně spíš jako v zimě, to já jsem spíš na takový ty tmavší tvářenky. Ale ty používáš ji přes léto. No, ale tak jako kontura přes léto mě to docela sedí. Jo, jako ne, ona je dobrá, ale já na ní jako v letě nemám tolik. Jako maximálně to třeba mixnu s něčím, jako, ale jako čistě tvářenku používám třeba něco i světlejšího, ale jako konturu to vždycky, já mám pocit, že to tam jako, aby člověk nevypadal, tak jako dat. No, jasně, ano, jako dat. Tady se pozná teda, kdo má ten svůj jak dlouho. A z který je to kolekce. Já mám, tohle jsou teda rozjasňovače od Chanel, obojí jsou limitky. Nejsou úplně stejný. Tohle myslím, že je letní kolekce a tohle je zimní. Na té barvě je to docela vidět. Zrovna jsem si říkala, že tohle je taková krásná letní zlatá a tohle je taková zimní zlatá. Jako, že... No jako, já myslím, že vidíte, že já tam nemám ale absolutně vůbec jako stopy po tom
embosování. Já jsem se to jako snažila zachovat, protože se mi to líbí. No, já jsem se taky snažila, ale vidíte, jak to dopadlo. Nicméně, myslím si, že Chanel rozjasňovače obecně, jedno jaká to bude limitka napříč těma rokama, kdy my tomu věnujeme pozornost, myslím, že se nenašel jediný, který by byl jako špatný, který by se nám nelíbil. Ještě se mi líbí, že přesto jako, že jsou jako intenzivně pigmentovaný a přesto jsou decentní, což je poměrně taková jako vzácná vlastnost, tak bych řekla. Prostě tohle to je, tohle Chanel prostě umí. Není to žádná diskotéka, takže si myslím, že i když asi na tady tu cílovou skupinu necílej, tak tohle to může mít mladá slečna do školy, ale prostě to bude slušet i starší dámě, která třeba už se opravdu jako potýká s nějakými vrázkama. Jako mě třeba se nelíbí obecně rozjasňovače, kde jsou třeba příliš velký třpytky. A zas to nesmí dělat takový úplně jednolitý lesk, protože to pak zdůrazní vrázky. Ty vrázky, co tam je. Tohle je takový úplně úžasný kompromis, nevím, jak to dělají, ale dělají to dobře. Dělají to dobře. Sice teda za to necháte strašný peníze, ale dělají to dobře. No a potom teda, aby jsme tady nemluvili jenom o věcích, které vás zrujnujou, tak tady máme něco levnějšího a to je Cindy Luminizer. Je to rozjasňovač od The Balm, který se pohybuje okolo 400 korun, myslím, na internetu. A já jsem ho měla první. Já ho dostala nedávno, ale půjčovala jsem si. Měla ho půjčený, nechtěla mi ho vrátit. Tak nakonec, když dostala teda tenhle ten Chanel, který jsem ti přinesla z Holandska, myslím, tak řekla, jako měla takovou tendenci, že prej, když jí půjčím Cindy Luminizer, tak mi půjčí Chanel Camélie. No a potom ho dostala k Vánocům a od té doby já jsem v životě Camélie půjčenou neměla. Každopádně teda tohle je růžovej rozjasňovač, že bych řekla, že tak jako starorůžovej, až skoro do broskvova. No jo, má takový určitý trošku teplej odstín. Mm-hmm. Ale tak jako příjemně teplej, že přesto já třeba na teplý až tak jako odstíny nejsem, ale jako třeba já ho mám ráda přesto, takže jo. Ani ne tak přesto, prostě vůbec mi to ani nepřijde. Já ho dávám skoro jako na místa, kam normálně dávám tvářenku, na maličko veš, a pak třeba dávám úplně jenom na tady to místo, třeba bílej rozjasňovač, nebo žlutý rozjasňovač. Že tady to jako skvěle, jako krásně mixu a opravdu hezky to umí jako prozářit ten obličej, asi i tím, že je tam ta barva. Máme tady Astor Lip Color Butter. Máme každá úplně jiný odstín, máme dohromady 5 odstínů. Mm-hmm. Jo, 19 plombit. A tady byla od začátku, to je Harmony. Osmička. Osmička, no to víš, já už to tady nepřečtu. Já mám teda 21 Keep in Touch, což je krásná červená. 012 Unguilty Pleasure, jestli to správně tahám z hlavy. A tohle je 011 Feeling Feline, ale vidíte, že už je přece jenom taky máme nějak jeden pátek a už jsou pěkně poškrábaný místo tam ty jména. Že já kdybych jako točila tak, než dojdu. Aha, tak to já teda tolik ne. Nakonec, jako jo, já a zvlášť, když jí mám jako... Hele jo, já totiž já ji nezatahuju úplně. Jo, ale já právě když ji zatahnu, tak jako už... No, už vůbec, no. Další věc, kterou máme, a to je takový jako obecný tip, jsou stíny Catrice. Já teda mám jenom dva, protože já většinou, když koupím nějakou limitku, tak ji pak zase pošlu dál. A když mi přestane bavit po nějaký další době. Ale tak obecně Catrice stíny si myslím, že za nějakých 105 korun je to až skoro výsměch. Ty stíny jsou pěkný. A ty máš většinou jako nositelný odstíny, já často sám po těch bláznivějších a jsme spokojení v obě dvě. Tohle je ta limitka, která je teďkom v drogeriích, to je Vienna Art. Tohle je Stunning Stucco. Perly Plastering. Aha. A jsou to jako pěkný takový nápadný odstíny. Ježiš, tohle je krásný. Ti taky ukradnu. Se neměla nasit, s nima nemodejdeš. A tenhle ten je hodně studený, docela jako. A mně se teda i líbí, jako třeba na těchto se mi opravdu líbila i ta kresba na... Jo, to tyhle jste taky. Oni jako vypadají hezky, stíny jsou fakt pěkný a chápu, že Catrice je problém často sena pro většinu z vás, protože jenom v Rossmanech. Ale když náhodou někdo vidíte Rossmana, náhodou někdo vidíte Catrice, tak nad těma stínama podle mě neváhejte a rovno je kupujte. Protože buď zítra budou vyprodaný, a nebo když se tam třeba zase podíváte. To je pravda. To je pravda, že kolikrát vidím stojánek z kolekcí a je to prázdný. Jo. Tohle je teda Yves Saint Laurent Touche Éclat, což je korektor, já jsem o něm teď mluvila v nákupech a novinkách nedávno.
A půjčila mi ho, bohužel. Bohužel, no protože mě bylo úplně jasný, že ty si ho zamiluješ, protože prostě to je přesně to takový ten typ toho klikacího, rozjasňujícího pera, který je poměrně lehký, ale přece jenom funguje furt jako nějaký korektor. Málem si ho nedostala zpátky, ne? No, musím si ho koupit. No. Mrčný malý hezký dneska. Jak to, že dneska? Myslím si, že pak jde do té Sephory. Já nevím, do jaký Sephory. Tak teda další věc, Narty, kterou tady máme, je, a to je teda úplně náhodou, já jsem nevěděla vůbec, že to máš, já jsem to objevila. Já jsem si to pořídila teďka relativně nedávno. A jako nezávisle na mě? No trošku závisle, já jsem ji viděla v nějakým tvým... V nějakým tvým videu. To je od tím, když vím, že jako co vím, jak na ní vypadá, tak si dovedu představit, jak bude vypadat na mě. Jo, to jako docela funguje, takže jsem říkala, ten odstín je hezký, na ten se musím podívat. A tak jsem se na ní podívala. No, tak já jsem přišla do pana a říkám, tyjo, já jsem jí půjčovala tuhle rtěnku a ona mi nevrátila, jo. A byla jsem to a říkám, to je tvoje. No, to jsem si teď koupila. A musím říct, že já jsem si tyhle rtěnky zamilovala, protože oni jsou matný. Jsou to teda ty Bourjois Rouge Edition 12 hodin. Nevím. Odstín 30 je to. A je to taková, ty máš teďko na sobě? Jo. Je to taková, já bych řekla, tmavá, zastřená, růžová, taková hodně rtová barva, ale jenom tmavší. Je matná, ale vůbec nevyslušuje, je hrozně taková krémová a příjemná na rtech. Já musím říct, že já jakoby mám, a vždycky jsem měla ráda takový spíš ty máslička a tak, a na tyhle rtěnky až tak jako jsem nebyla a chtěla jsem nějakou vyzkoušet a zrovna tato teda se mi líbí. Myslím, že vy všichni se možná taky smějete u toho počítače. I mě dostala. Jo, takhle si ubrousky, já už teda mám prázdný balení. My obě jsme na suchu teď, potřebujeme koupit? Já ještě doma něco mám, ale potřebuji poslední balíček jako. Tak já teď jdu ty simplácky, který jsem teď ukazovala v nákupech a novinkách, ale jinak standardní obě dvě jsme věrný Douglasím ubrouskům. Jsou prostě skvělý, co na to víc říct. Souhlas. Souhlas. Amen. Tak teď se teda přesouváme k péči spíš. A tohle je oční krém od Kiehl's, je to jejich Creamy Eye Treatment a je to ten s avokádem. Mě zaujal tím, že je takovej zvláštně, jako on je takovej hodně hutnej, ale přesto vypadá i jako, že je hodně výživnej, ale přesto hydratuje a není těžký. A není těžký. A v momentě, kdy ho jakoby dá ten, jakoby na tu kůži tak se a chce toho rozetřít, tak on se z něj udělá jako rodička a krásně klouže. Jo, vyhladí a klouže, jo, přesně jo, tak. No. Jo. Ale přitom jako není to, že by se, já mám poměrně suchou pleť, jo, takže se mi některé krémy vsáknou a za chvilinku je to, jako kdybych je neměla. Jo. A tenhle ten, vydržím mě ten příjemný pocit poměrně hodně dlouho. Jo. Ale nemám to, já mám po některých krémech, kdy jsou hodně těžký, že mám takový jako, že prostě cítím, že mi jako kdybyste dali přes obličej igeletový pytlík a nemůže takhle dejchat. Tohle mám, vůbec nedělá. To mám taky, a to, což je překvapující, jak je prostě takovej pořádnej. No. Tak teda další věc, kterou tu máme, je dvoufázový odličovák. A to je normálně klasický L'Oréalí, nevím, jestli jsme ještě nějaký jiný, asi ne. Ty jsi ho používala od jak živa a proto ho používám já. A je fakt dobrý, odličuje poctivě, dobře, neštípe. Voděodolný, hlavně vodě. Není moc mastný. Ne, je to tím, že je dvoufázový, tak není moc mastný, což se mně na něm líbilo. A druhá věc je, že teda je na voděodolný make-up, na řasenku, i na takový ty rtěnky, který fakt drží. Který drží, tak s tím to jde bez problémů. Musím říct, že mě se s tím odličovačem stala docela vtipná historka, že mi došel, chtěla jsem si ho koupit, protože jsem ho používala už docela dlouho a tak jako trošku naštvaně jsem odešla z drogerky, že ho tam neměli. Oni měli akorát ty nový přebal. A oni udělali nový obal a já ho tam prostě v tom regále neviděla. Až teprve jsem někde viděla, že to má nový obal, tak říkám, aha, už vím, co mám hledat. A oni ho tam měli samozřejmě. Máme tady poznámku, že jsme se snažili najít řasenku, na který bychom se obě dvě shodli. Žádnou takovou řasenku jsme neobjevili. Což si myslím, že potvrzuje i to, jaký za prvý, že máme přece jenom jako rozdílný nejenom požadavky, ale i jakoby rozdílný obličeje a je tak vidět, jak moc je to jakoby individuální. Tak máme rozdílný dispozice, no. Takže jakoby dává to na jednu stranu smysl, ale prostě nevím, proč jsem řekla to, ale vůbec teď smysl nedává.
super. Ale já jsem tím někam šla, jenom nevím kam. Já bych tě i tam postrčila, ale nevím kam. Já myslím, že teď už tam fakt nedojdu. Že to vůbec nemůžu. Ty jsi totiž podle mýho chtěla říct, že to dokazuje, že nemáme společnou řasenku, že prostě všechny produkty mají svůj smysl a že... všechno jsem chtěla říct. No určitě. No tak jo, tak to řekni, já. To jsem neříct já. No. Vy to měla říct ty. No, měla. Ne, že pro všechny produkty a že každý si mezi nima, aby si každý mezi nima mohl najít to své. Ano, přesně tohle jsem určitě. Ne, jako říkáš to zdravě si. Tak já si to myslím, já se ti tam snažím jako domíst, ale nemáš pravdu a jako... Tak řekni to, co jsi chtěla říct. No, jasně. Já myslím, že v tomhle stavu já už asi na ní nedokážu říct, co si myslím, na to, že bych věděla, co si myslím. Opačně. A mě byly koutky normálně. Tak jo, tak tohle teda byly naše objevy, objevy nás dvou. Schválně, jestli vy máte třeba buď s kamarádkou nebo s mámou nějaký oblíbený produkt a obou dvou vám sedí úplně stejně, tak nám dole napište, co to je. Ať zase třeba objevíme něco novýho. No a to je teda všechno, mějte se hezky a doufám, že se uvidíme v další videa. Ahoj! Ahoj! Ahoj, já vás vítám u tagu, který jsme 30 otázek o kosmetice.